Co tu máme dneska? Dobrý večer, přátelé. Dobrý večer. My vás zdravíme na 6. taneční lekci v pořadu Tančírna v obýváku. Moje jméno je Václav Žoudlík, vedle mě je moje taneční partnerka Tereza Fanta a jsme z taneční školy Dance Art Pelřimo. Dneska vám musíme říct dvě věci. Dnes je to vlastně naposled, ale naposled to vlastně asi úplně není. Ale naposled co? To nevím. O čem to mluví? Tak. Vy tomu rozumíte? Rozumíte nám? Přátelé, dneska je poslední lekce té první části, kde máme ty základní tance a dneska se budeme učit valčík. To je první informace. Dneska valčík. Příští týden pokračujeme, protože původní plán byl jen do konce února. A hned vás nalákáme, proč máte přijít příště. A to je, že budeme opakovat všechno, co jsme se za těch 6 pátečních večerů tady učili. Přesně tak. A nebude to opakování na 3 hodinky, ale my to prostě zvládneme. Za 4! Za 4, přesně. Tak. Až do půlnoci máme co dělat. Přesně tak, bude to taková party tady u nás s náma s Dance Artem, i když to by nám asi neprošlo na Pelřimákovi. Ne, ne, ne. My jsme si prostě řekli, že ten příští týden, to, co jsme tady učili vždycky celou lekci, tak máčkem do jedné 15-minutové lekce. Tak to jsem teda zvědavá, jak to uděláme. Já taky. Každopádně, pokud říkali jsme, že by to bylo dobrý třeba pro ty, kteří na tu tančírnu přišli až třeba druhou, třetí, čtvrtou lekci a řekli si, že my teď nevíme, jestli nejsme tak jako pozadu, jestli jsme něco nezapomněli nebo tak a třeba mají obavy, jestli můžou do toho vlaku naskočit. Určitě. Tak teď uděláme takový milník, že vlastně si všechno jasně řekneme, zopakujeme a pak budeme pokračovat s dalšími tanci, protože těch tanců je vážně hodně. Projeli jsme 6 tanců a běžně v tom našem repertoáru se dostáváme až k těm 15 tancům, co třeba pouštíme na těch pelřimovských tančinách a tak dále. Takže témat je hodně, takže příště opakujeme, vybavíme si to, jak to šlo, cha-cha, valc, salsa, polka, jive a dnes i valčík. Jo? Takže to jen tak k tomu dalšímu plánu. A já věřím, že už se teďko připojili všichni taneční nadšenci, ale nechci říct tím taneční nadšenci, že to musí být tanečníci. Stačí vážně jenom, abyste měli chuť prostě si zkusit něco nového a všechno, co se tady učíme, je naprosto jednoduché, je to pro naprostý začátečníky, všechno zvládnete. Pustíme se do toho? Jdeme na to. Jdeme na to. Tak. Přátelé, jestli si pamatujete na druhou taneční lekci, kdy jsme dělali valc, tak jsme tančili 3 kroky. Tančili jsme takzvaný valzový čtvereček. Pojďme si ho jenom připomenout. Pravidlo znělo pravá vpřed, levá vzad. Takže jdem na to. Jdu pravou dopředu, stranou a přísun. A levá vzad je zpátky, stranou, přísun. A to je furt dokola. Takže jdu pravá, stranou, přísun a zpátky. Stranou a ještě jednou do třetice. Raz, dva, 3, zpátky, 2, 3. Přesně takhle se vlastně tančí i ten valčík, jen s tím rozdílem, že je rychlejší. A proto my odebereme ten krok do strany a budeme tančit už po tom prvním kroku na místě, aby jsme to stihli. Takže pojďme zkusit lehkou úpravu. Říkanka platí, pravá vpřed, levá vzad, stejné. Takže jdu. A pořád počítáme jenom do 3. Furt jen do 3. Určitě ne do víc. A raz, 2, 3 a levá zpátky, 2, 3. Takže jdu dopředu na místě, dozadu na místě. Raz, 2, 3, zpět, 2, 3. A raz, 2, 3, zpátky, 2, 3. A raz, 2, 3, a raz. A vždycky nožky vymění. A raz. A levá. Jako když pochoduju, raz, 2, 3, dozadu, 2, 3. Přátelé, při tancování obecně a ve standardu už vůbec ne, se nohy nezvedají, ale my teď je zvedáme, abyste viděli, že ty kroky tam musí jasně být, jo? Takže jakoby furt ťapkám. A když teď to dáme zase trochu k zemi, tak jdeme furt jen ty 3 krůčky. Takže jdu dopředu, pravá 2, 3, levá 2, 3, vpřed 2, 3, zpátky 2, 3 a naposled
a zpátky zastavíme. Tak, musíme teď říct takovou zprávu, že vlastně ten valčík na místě je daleko těžší, než pak ten valčík, který se točí dokola. Takže teďko, když vy to tancujete, tak vlastně už jste zvládli tu nejtěžší část dnešní hodiny, protože když to pak tančíte a otáčíte se dokola, tak vám pak to točení pomáhá dělat ty kroky s nás. Ale tady to musíte brzdit. To točení vás jako hezky navede. To je pravda. Jo, já vlastně jdu a udělám krok a brzdím, brzdím, krok a brzdím, brzdím. A když pak budeme ten valčík lehce roztáčet, tak využijeme toho houpavého pohybu, že jdeme furt dál. Takže pokud teď si říkáte, ježiš, to je nějaký tak jako rychlý, abych se zmátořil, tak tohle je fakt nejtěžší část. To je pravda. Hlavně dávejte pozor na to, ať opravdu ty nožky tam vyměníte. Někdo občas si to se snaží trošku jako jako zlehčit a tak jenom tak si tak jako to a ťupne si zase zpátky. Ono by vám to prostě časem přestalo vycházet, jo, až se začneme točit. Ono teď možná to trošku můžete obejít, jako jo, ale potom hned jak půjdeme do páru, tak už by to zkrátka nešlo. My takovýmto tanečníkům říkáme ekonomové, že jsou vlastně velmi úsporní v těch krokách, že jdou raz, dva, tři, zpátky, dva, tři, jo, ženský tam vždycky na těch kurzech odšlapou ten chlap. Ty vogo, tak jako co se budu namáhat. Většinou muži jsou ekonomové, to je pravda. Jo, tak to prostě je, ale tak jako nejen muži, třeba třeba vzdělání taky ekonom, že jo. Takže to je naprosto v pořádku, ale v tancování v podstatě nemůžeme ty kroky ubrat, jo. Takže pojďme ale to... Ani přidat. Ani přidat. Fakt, tři krůčky počítáme do tří. Co teď uděláme? Zkusíme si trošku pomoct těma rukama jako fakt houpat. Takže půjdeme ještě na místě a řekneme si, kdy jdeme na patu a kdy jdeme na špičku. Protože když budeme na špičkách, tak budeme rychlejší. Takže dopředu, přátelé, půjdeme vždycky na patu. To je prostě základ, to, aby jsme se hezky rozjeli. Jo? Takže jdu pata, ale teď brzdím špička, špička a dozadu špička, špička. Takže pata, špička, špička, pata, špička, špička, pata, špička, špička, pata. Kdyby mě chtěl někdo chytit za slovíčko, jak to že říkám dozadu, že jdeme na patu, tak to odcházíme od té paty. Od paty, špička, špička, na patu, špička, špička, od paty. To je takový. Ano, určitě se nesnažte jít dozadu na patu. Určitě ne. To nejde prostě, jo? Tak, ale protože ten valčík je švihový tanec, vážně vy nemůžete dělat jen kroky, vy musíte používat takzvaný švih. To znamená, že já něco někam hodím, já to tam švihnu a ten švih nám pomáhá v pohybu. A my si teďko zkusíme švihat rukama. Trošku jako už ty běžky jsou jako pryč, jo? Kdo chodil na běžky, tak se mu to teď vyplatí. Zároveň teďko, kdo ještě... Nikdy s náma netančil, nebo někde jinde. Tak když jste to teď zapnul, tak si myslí, že jsme běžkařský oddíl. A nebo kdo nás zná, tak ví, že natrénujeme základní pohyb do samby. Raz a dva, raz a dva. Takže v té druhé půlce, jo, nějaká třeba za dva, tři týdny budeme dělat sambičku, takže tam budeme dělat takový hezký houpavý pohyb. Takže to si nenechte taky být zpátky k valčíku, jo. Tak, pojďme zkusit. Pravá vpřed, levá vzad. A raz, dva, tři, zpět, dva, tři. A zkuste švihnout a švihnout. A jdu do toho. Vážně, nejsou to jen kroky. Musíte to tělo rozhýbat. Zpátky. Rozhýbat. Mějte celou dobu pokrčená kolena. Dva, tři, zpět, dva, tři. Raz, dva, tři, zpět, dva, tři. A hop, dva, tři, zpět. A hop, dva, tři, zpět, dva, tři. A naposledy zastavím. Ve standardních tancích nikdy nenapnete kolena úplně do zamčení, aby se zablokovala. Ta kolena jsou vždycky mírně pokrčená a uvolněná. I když jste třeba v naprostém vytažení a ve zdvihu, tak furt v těch kolínkách máte nějakou malou rezervu. To třeba pro latinu neplatí, tam je někdy propnete jako úplně do maxima. Tak, to je taková technická. My asi už půjdeme do páru. Půjdeme do páru. Teďko. Pravá vpřed, levá vzad. Tak. Já jdu pravou vpřed, partnerka začne levou vzad. No jistě, dámy, jak by si to jinak čekali, že zase ženská se musí přizpůsobit, že jo? No jo, no. Tak ale my jsme zvyklí, nám to nevadí a my víme, že jsme v tom zase dobré. Tak to je trošku jako motivace pro chlapy, že jako tady fakt musíte ten pár řídit a ženská vás prostě musí poslouchat. Takže jdem na to. Jdu raz, dva, tři a zpět. Dva, tři a krok, ťap, ťap. Krok, ťap, ťap.
posunu na místě zpátky, na místě zatím, v takovémto uzavřeném držení. Zkontrolujte si, že si jdete do těch kroků. Já třeba, jak bych to mohl udělat, snažil bych se nějak vytočit se mezi mimo kroky partnerky, jo? Ano. To tam není, vážně. Teďko jsme proti sobě rovně. A raz, dva, tři, zpět, dva, tři, raz, dva, tři, zpomalíme, aby když tak jsme to tak jako vyrovnali. A teď zkusme rozhoupat. A raz, dva, tři, raz, dva. A je tam ta pata, špička, špička, pata, špička, špička, pata, špička, špička, pata, špička, špička. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. A zastavme. Dva, tři. Tohle když asi zvládli, tak můžeme to vypnout, ne? No, tak končíme tak dneska. Tohle je ta podstata, abyste prostě sjednotili krůčky, ale nebojte, ještě půjdeme do držení. Dneska musíme vyzvat naše diváky ke komunikaci, ke komentování. Ano, tak my vás vyzýváme. Je tu výzva číslo jedna, přátelé. Takže nám napište, jak vám to jde, jestli vůbec to funguje vám v tom páru, jestli ty kroky vám dávají smysl, my vám když tak cokoliv dovysvětlíme. Já si vzpomínám, jak jsme tu měli u toho valzu dotaz na ten zdvih a to snížení, jako velice, velice jako chytrý dotaz, takže jsme odpověděli na dotazy, takže to využijte, jsme prostě naprosto živě, jsme tady, takže se můžete ptát, jo? Pokud nemáte otázky, jdem do držení, jdem do páru. Jak jsme si říkali u valzu, musíme se dostat do těsného standardního držení a ještě než k sobě přistoupíme, musíme si uvědomit, že toho partnera mám vždycky na pravé straně. Takže když vezmete pravou ruku a šáhnete si na pravou stranu těla, pravé stehno až pravé žebro, tak to je ta strana, která je v kontaktu, přátelé, nikoliv obě strany. To možná teďko nepotěší chlapy, který se těší, že jako naberou na sebe partnerku a celém kontaktu tančí. A fakt kontakt jen těma pravýma stranama. Takže bávám se, že jsme teď ztratili některé diváky, ale 95% mužských diváků. Ano, právě. No nic. Tak, snad si to nějak napravíme. Přijdeme do páru. Důležité je, aby vlastně můj krok směřoval vždycky mezi chodidla toho druhého partnera. Takže jak Tereska jde mezi chodidla mě, tak já jdu mezi chodidla Teresky. Nesmíme stát proti sobě, důležitá věc, a jsme v kontaktu těma pravýma stranama. Tady, jak už jsme si vysvětlovali, já mám pravou ruku na lopatce, přímo pod ramenem, a Tereska taky pod ramenem, ale na paži, na tom deltovém svalu. A tady jsou ruce samozřejmě uprostřed. Neměl bych partnerku přetlačet, a když máte fakt siláka... Ani partnerka! Tak ani partnerka mě nepřetláčí. Tak, v tomhle tom držení zkusíme pomaličku ten krok. Teď je důležité, aby vážně jste, pánové, měli volnou pravou nohu, která směřuje mezi chodidla. Jo, že nekopnete partnerku do chodidla, ale jdete mezi ta chodidla a partnerka samozřejmě už vysouvá tu levou nohu vzad. Pojďme to zkusit. Raz, dva, tři, zpátky, dva, tři. A raz, dva, tři, zpět, dva, tři. A raz, dva, tři, zpět, dva, tři. A raz, dva, tři. A všechno platí, jak jsme si říkali, raz, dva, tři, zpátky, že jdu pravá vpřed, levá vzad. Pata, špička, špička, pata, špička, špička. A raz, dva, tři, a raz, a raz, a raz. Pojďme zkoušet a dejte si pozor vážně, abyste měli tu levou stranu volnou. Já mám levou stranu volnou, i partnerka taky. Jo, my nejsme proti sobě, vážně ne, máme přesazení. Kontakty na pravých stranách těl, to je moc důležité. Tak, jdeme to zkusit na hudbu. Dobře, možná mě napadá, možná si někomu může dít v tom páru, že jak se snaží jít nahoru a dolů, dělat různě ty zdvihy, tak se tak jako nemůžou třeba potkat. Jo, zatím jeďte jenom malinkatej zdvížek, jenom to tak jako zatím naznačte a snažte se jít jako spolu spíš, než jít každý sám za sebe, jste prostě pár. A aby jsme omezili tyhle ty padající hrušky a brambory. Tak, nechte to na ta chodidla.
V podstatě, když dodržíte tu patu a špičku, tak abyste vyjeli na tu špičku, tak to vás automaticky malinko zvedne, takže na to nemyslete. A tak. Ta energie toho kyvadla vlastně vás tam dostane. Sama. Nemusíte na ní myslet. Myslete na to držení, ale je tam fakt ta pravda, že chviličku vám to přeci jen bude trvat, když se sladíte. Určitě. Jo? To prostě, myslím, že to všichni pocítili trošku, protože každý ten zdvih má malinko jiný, takže... Je to tak. Takže se toho nebojte, je to úplně normální. Je to tak. A pojďme tedy, já tady dělám takovou lehkou kontrolu těch komentářů. Zatím nám komentovalo už 0 lidí, takže já pustím hudbu. Všichni jsou asi zabraní do valčíku, tak si dejte chvilku pauzu klidně. Tak, přátelé, je pravda, že ten valčík není úplně jednoduchý. Ale je to jen díky tomu, že vlastně jsme hodně blízko v kontaktu a vy si musíte zvyknout se sladit v tom páru. Protože tu salzu, tam má taky 3 kroky, když jsme jeli 1, 2, 3, 5, 6, 7, ale to jsme daleko. Takže každý si řeší svoje kroky, nenechte se odradit tím, že v podstatě to hned nejde, že ten druhý se za vás zatáhne, schodí vás a tak dále. Jo? Fakt to půjde a ten tanec je samozřejmě pak velice krásný. To je vlastně krása toho tance v páru, že musíte trošku zase poslouchat toho partnera, no? Musíte se navzájem, tak jako, viď Václave? Jistě, vzájemně. Tak jdeme na music. Nejenom ty partnerky, ale i partnery musíte poslouchat. Tak, krásné postavení. Pravá vpřed, levá vzad. Připravme. Vzor. A. A hlídám si nožky, aby šel pravou vpřed a levou vzad. To samé partnerka. Pata špička. Raz. Vždycky si, Teresko, říkám, když takhle tančíme, tak teď je čas, kdy se na nás nikdo nedívá. Ano. Protože všichni to zkouší. Ano, ale dobře. A furt držím stejný rytmus. Pravá před, levá vzad. Jdu pata špička. Nevěším se na partnera. Hlavně dámy, trošku to k tomu jako spádí. Je pravda, že teď možná polovina páru má ruce dole. Nemělo by to tak být. Tak, přátelé, nebojte se, co se týká hudby, my vám opět hodíme po tomto vysílání odkaz do komentářů, abyste mohli trénovat stejně jako po každé lekci. To se nemění a měnit se nebude. Tu hudbu vám slibujem, abyste mohli trénovat. Tohleto ale pro moc lidí není dostatečný. Chtějí točit. Takže my si teď lehce řekneme, co vlastně děláme. Pojďme to zkusit. Já vždycky při každém tom taktu, což jsou ty 3 krůčky, se natočím lehce doprava. Takže zatančím 1, 2, 3 a pokračuji v tom točení. A jdu doprava a pokračuji taky doprava. A jdu 1, 2, 3, zpět 2, 3. Pojďte to všichni takhle zkusit. Všem to teď půjde, jo? Tam není jako na tohle pomalé počítání by neměl být problém. A zpět 2, 3, jdu 1, 2, 3, zpět. Když se do toho zamotáte, tak zůstaňte pár krůčků na místě. Srovnejte si přesně. Pravá 2, 3, levá a pak zase lehonce můžu začít točit, jo? Že jdu 1, 2, 3, zpět 2, 3. Co musí fungovat? Já musím mít partnerce mezi chodidla, do kroku, nesmím jí šlápnout a to samé ona. Takže já teď jdu mezi chodidla, 1, 2, 3 a partnerka mě. Já jdu partnerce a partnerka jde mě. A 1, 2, 3 zpátky a 1, 2, 3 naposled. Tak a teď to nejdůležitější pravidlo, říkali jsme si ho u polky. To je pravda. Kdo jde dopředu, je aktivní a vlastně otáčí. Kdo jde dozadu, tak neotáčí a je pasivní, vyloženě pasivní a nechá se obejít. A tohle, když zvládnete, tak máte nad valčíkem vyhráno. A i nad valzem a nad spoustou věcí.
Přesně tak. Ten princip je tam úplně stejný a čím rychlejší tanec, tím to musíte správně dělat. Určitě. A řekl bych, že ještě u valčíku je to nejtěžší, protože tam jste nejblíže u sebe. Jo, tam vlastně není ten čas trošičku jako se vychýlit z toho u té polky, tam jako si člověk jako uskočí. A proto to budeme trénovat. Takže já jako partner vždycky, když jdu pravou dopředu, tak mám za úkol takzvaně i tím tělem takhle švihnout a otočit se doprava. Takže zkuste si bez těch kroků trošku už ten vršek začít točit doprava. A teď i s krokama. Raz, dva, tři. Udělal jsem první půlku. Teď jde pravou partnerka. Tak zamaká a točí partnerka. Raz, dva, tři. A v tom se furt střídáme, takže já teď budu zabírat. Já zaberu raz, dva, tři. A teďko zabere partnerka a já jenom ji nechám projít. Projít, dva, tři, vážně před sebe. A teď já zaberu a partnerka zabere. Já zaberu, partnerka zabere. Raz, dva, tři, partnerka. Já dělám dlouhý krok a teď dělám malinký. A partnerka teď dělá malinký a teď mě obíhá. A víc k tomu prostě nemáme. To je jako valčík, to prostě je ten princip, který budeme trénovat, jo. Takže zkoušejte se vzájemně respektovat. A zase, je to úplně stejné, vlastně budeme to opakovat jako z té polky. Skoro těžší je nejít dopředu a zabrat. Skoro těžší je ubrat. Ubrat, přesně tak. Člověk na to zapomene, neuvědomí si to, chce jako makat, protože tančí, že jo. Ale musíme na to myslet. Přesně, jo. Vy si musíte uvědomit, že teď makám a teď zas nesmím makat. Protože když prostě akor chlapi, většinou máte delší krok, jste silnější, tak když tu partnerku dopředu nepustíte, tak ona vás nezvládne obejít. Pokud nebude zkušená samozřejmě, už bude vědět, ale pokud se to učíte nově, tak je to poměrně náročné. Tak, jdem to zkoušet zase. Co nesmím zapomenout je, že toho partnera mám na pravé straně. Říkáte si, no to už jsme si říkali 6x. No právě, že to je ta alfa omega, protože když budem proti sobě stát, tak nemám šanci toho partnera obejít, jo. Takže já teď budu zabírat a udělám velký krok. Raz, dva, tři. A teď, ono to není vidět, tak já ještě popotančím. Teďko zaberu dva, tři, teď to je vidět. Teďko já udělám úplně pidi krůček, mini krůček, aby ta partnerka mohla. A pánové, tohle když zvládnete, když jdete dozadu tou levou, udělat krůček každý 5 cm dlouhý, tak ta partnerka bude šťastná, že bude moc tančit. Takže já dělám delší a partnerka. Takže střídáme partner, partnerka. A raz, dva, tři, zpět, dva, tři, a raz, dva, tři, zpět, dva, tři, a raz, dva, tři, zpět, dva, tři. A já zaberu partnerka. A raz, dva, tři, raz, dva, tři. Pojďme na muziku. Dáme samozřejmě spíš jen ukázku, protože tohle asi trénujte, přátelé, pomalej a až pak běžte na tu muziku. Tohle to není jako ta salsa, kde vlastně už to tak jako s tím jdete bojovat. Jo, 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 dobře, a on to tam padne. Tohle to doporučujeme tančit pomaličku. Tak jo, a poslední píseň, druhá a poslední jako vždy, a jdem na to. Hlavně to nevzdávejte, i když to hned nejde. Vůbec ne, vůbec ne. Celý večer tančíte. Tak připravme. Partnerku mám na pravé straně pokrčená. Kolena jsme dole. Připravme, pozor. A já zaberu a partnerka. Já a partnerka. Já a partnerka. Já a partnerka. A střídáme se. Já makám, ona maká. Je krásný, doufám, že dnes ve všech pelřimovských domácnostech a rodinách se tančí valčí. Určitě. Já jsem o tom přesvědčen. Nemusíte dělat dlouhé kroky, ale střídejte se v té aktivitě. Já zaberu partner. Když se zamotám, zůstanu na místě. Teď můžu pokračovat. Když se zamotám, zůstanu na místě. To
nejstrategičtější zastavení. A teď zase točím. Tak a dokončíme. Přátelé, minuta. Minuta 30, to je soutěžní délka. Tohle to musíte vydržet, jinak nezděte na soutěž. Určitě naši posluchači a diváci jezdí na soutěže, určitě to plánují, ano, takže ano. To byla dobrá poznámka. Tak, my jsme mysleli nějakou naši takovou přátelskou soutěž třeba na Pelhřimovské tančírně. Ano, to ber. Tak. Víc času nemáme a i jsme se rozpovídali, ale myslíme si, že je potřeba trošku rozumět tomu valčíku, abyste věděli, co dělat a co nedělat. Ano, tomu jsme chtěli trošičku věnovat čas, abyste z toho pak neodcházeli zmatení, že vlastně nevíte, co jsme povídali. Takže moc vám děkujeme za tuto první část, těch 6 lekcí. Pokračujeme v nich i příští týden, jak jsme říkali na začátku, opakovačka všeho. Takže příští týden si můžete udělat takový testíček, co si pamatujete, co si nepamatujete, ale zároveň se to třeba naučit úplně odznova, pokud jste na nějakou lekci třeba chyběli trošku ve zrychleném tempu. No a já vlastně tímto zvu i úplně nové diváky, protože možná nás ještě někdo vůbec neviděl a zrovna se mu pátek nehodil a příští pátek už to vyjde a zrovna by si rád třeba to všechno zopáknul. Takže určitě zveme i ty, co s náma ještě netančili. Třeba se teď k nám přidáte, protože, jak jsme říkali, pokračujeme i dál, takže se na vás těšíme. Bude to taková vyrovnávací lekce, kdy si ujasníme prostě všechny ty krůčky, které jsme se učili. Určitě. Budeme rádi příště klidně, když nám pošlete nejen pozdrav, ale klidně fotku z vašeho obýváku. Super. Manželé třeba spolu. Krása. Nebo sourozenci, to je úplně jedno, ale budeme moc rádi za nějakou zpětnou vazbu, protože nám je prostě taky smutno. Je to tak, no. Už je to dlouhý a budeme hrozně moc rádi, když vaše čumáčky uvidíme aspoň na fotce. Zrovna teď bych řekl, že ty dny jsou takový fakt náročný a je to nejistý, takže přátelé, udržujte si aspoň v těch chvílích prostě pohodu, dobrou náladu a tančete. Mějte se krásně, hezký víkend, budeme se těšit. Večer. Za týden, hezký večer. Naschle a děkujeme.